Ahoj, čau, Anna, zdar, dneska vítám u asi pátýho dílu ze hry Polda 2. Ano, zase blbec pankrát, tady všechno zase pokadil. No, dneska máme zjistit, jaký nohy jsou kachnaná. To se přece nedá poznat. Ty jsou jedny jako druhý. Tady v tom cirkusovém smradu mi to moc nepřemýšlí. Souhlasím. Vzduch prosicený čerstvým dýmem by mi určitě zbystřil mysl. No, ale když to nepozná ty nohy, tak musím jít před cirkus a musel, podle mě nechal něco jako to, já nevím. Podle mě nechal to spáníš nějakou stopu. Jestli to je on, tak musel nechat na nějakou stopu. Co pro vás můžu udělat? Zatím děkuju. Tak nic. Kýbl? Přece jim ho jen tak. No, dobře. Ale dobrý, odsunul trámy, co tam bude? Dělal jste. Řetízek s emblémem B. Blbec. Tak jo. Stopa v hně. Stopa ale... v blátě. Možná blátě. Bude pachatelova. Pachatelova. Já mám bahně a budu v blátě. A co máme? Ale dokonce máme sádru. Tak mu uděláme tisk a to řešit ne. Tak jo. Se kýkou? Ne. Nech si to. Nech si to. Počkat. Špatný DPI, pardon. Jo, aha. 5 kilo. Ne, 1000 kilo, dobrý. Je, otevřeli jsme to. Jsme dobrý. Kolik jsme vůbec začali? Tak jo. Tak to se nasypem, ne? Ne. Potřebujeme kýblo? Přece jim ho jen tak nevemu. Co pro vás můžeme dělat? No, kýblo s vodou. Máte náhodou trochu vody? Bože můj. Teda, co to povídám, asi máte, že jo? Potřeboval bych jen vody? Pár kapek. Nemám, máte už došla. Protože zrovna náhodou jsem si sem pár kapek přivezl. Zrovna náhodou? Bude vám stačit jeden kyblík? No je. Objevil jsem totiž stopu. Jo. No, čistou náhodou, jenom si sem za kýbl s vodou, hasič. Taková věc, no, viděl vodu, musel si ji hned nabrat. Nevíte, odkud by mohl pocházet tenhle řetízek? Z té země. Bohužel, ten znak jsem nikdy neviděl. Zatím děkuju. Tak teď si mi pomoh. Je s vodou? Nalejeme sádru. Nalejeme sádru, to jako nebudu. Jako to, že už jsem slyšel roz a už mi jasně chtěl něco rozpouštět. A já ho. Já. Můžem to sebrat? Yeah! Tak asi, koukneme, ne, sádry od těch stopy, adrenalinem, buf, budeme mít divou nohu, tak já bych to ještě porovnal. Tak schválně jsem se trefil. Jo, můžeme to porovnávat, jo. Nepasuje. Ne. Tyhle ploutve se neprocházely po spálený zemi. Aha. Ale tyhle, to zkus tady ty. To je ono. Hele, tyhle nohy patří mýmu podezřelým. Máme ho. Ženská, nějak ti to nešlo. Tak, teď už to snad můžem skončit. No můžeme. Dost bylo hraní. A nebo taky si... Některý z nás taky musí pracovat. Ale počítat neumíme. Třetí úkol čeká, ale nebojte se, to vás... Ale my víme, kdo to je. Polipte. Prosím? Můj třetí úkol je polipte. Jo, teda, já ještě teda... Já bych to nedělal, jako, nikdy ženu, no opravdu ne, nikdy já... Ne? Já mám lepru, strašně nakažlivou, zákeřnou a smrtelnou, kdy umíráte ve strašlivých bolestech, máte křeče mozku a taky vám odpadávají... Žeš teplou, nebo co? Pusí těla. Budeme umírat a odpadávat společně. A taky mám pusu plnou hnusnej červů. Sobota je prostě tady v tom úžasný. Ale brouku, nezlob mě. Ach, ty ženský, asi jsem prostě neodolatelný. No je. No,
Jseš neodvolatelný, no. Zvlášť teď. S červenou družkou. Fuj. Kutalo to jako něco mezi ještěrkou a kozím zadkem. Teď abych si pusu vypucoval savem. Ty jsi zkoušel někdy líbat kozí zadek? Teď tě tam fakt mám. Chlape, vy jste mi dal ale zabrat. Kachrán, hele, kachrán. Ten ohníček prej nebyl váš nápad. Nic vám nepovím. Hleďte, hrabě už tu všechno řekl. To je blbeček. Takže vaše zapírání vám může jenom přitížit. Nic nezapírám. Takže se přiznáváte. Ne, nic jsem neudělal. Já vás asi šoupnu zpátky do ústavu. Dobrá, dobrá, ať je tedy po vašem. Jo. Přiznáváte se. Ano, vždyť víte. Zapálil jsem ten hotel. Napál nebo zapál? Je jediná šance. Na co? Jaká šance? Ten řetízek, on byl mu vidět. Viděl jste někdy tenhle řetízek? Ano. Ano, jistě to je on. Kdo tenhle on? Tenhle řetízek měl na sobě ten chlapík. Myslím ten, co nás najal. Když jsi říkal, že jsi to neudělal. Poznávám to podle toho zvláštního znaku. Víte, co ten znak znamená? Ne. A ne. To bylo jasné. Bohužel nikdy předtím jsem jasný. Ho neviděl. To bylo jako konec hry, že jo? No jo, no. Co já děláme? Do vás najal! Do vás najal! To asi nebyl CIA. Nevím přesně. No. Byl to prostě takovej chlapík. Jo, co chlapík. Se jednu dobu motal kolem ústavu. Přišel ke mně a přes plot nabídl peníze. No, dost peněz. Jo. Řekl, co je třeba udělat a víckrát jsem ho neviděl. Jak vypadal? No, jako víte, přes ten plot jsem ho ani moc neviděl. Ale řetízku jste si všiml. No. Jo, máte pravdu. Když mi předával peníze, musel se víc nahnout přes plot a jo, trochu jsem ho zahlédl, ale jenom chvilku. Jenom chvilku. Ten znak mě zaujal, tak si ho asi pamatuju, no. Ale toho chlapíka. Jak vypadal? Opravdu to byla jenom chvilka. Velký uši malá hlava, já to říkám furt, ano. Pojďme ho chytit, napouknout ho vodíkem a bude pohoda. Červený nos. Tak a mám popis. To byl klam. Ještě si vzpomínám, že měl takovej no. Umělej, no. Bakelitovej obličej. Skvělé, no. Teď už mě nemůže uniknout. Já si zjívnu, jo, pan Krása. Teď jsem se hezky zjívnul a můžeme teda zeptat se na těch požádků. Teď mi pěkně po pořadě povězte, jak jste to celý provedli. No zkus, hádat. Benzín, sirka, žádný svět. Benzín, sirka, žádný svět, no. To je borec. Kachna není borec, já ho chci do cirkusu. Jakmile to chytlo, utíkali jsme rychle pryč. No. Bohužel asi ne dost rychle. No a co ten únos? Asi vám nerozumím. Aha. Kdo z vás unesl Klaudii? Koho? Klaudii? Jen se nedělejte. Vůbec nevím, o čem mluvíte. Během požáru někdo unesl krásnou Klaudii. Vy o tom nic nevíte? Aha, jo. Teď už tomu asi rozumím. Měli jsme jen odlákat pozornost, že jo. Zatímco hořelo, tak někdo unesl tu... Jak se říká, že se jim jmenuje? Klaudie, vy jste tam v tu dobu nikoho neviděl? Byli jsme tam sami, já a hrabě. Aha. Když jste tam byli úplně sami, kdo a jak vám zaplatil a kde jste vzali benzín? Vždyť to řekl klonem. To vše bylo předem připravené na místě. Hybrida. Takže jste tam nebyli úplně sami. Někdo to tam musel těsně před akcí připravit. Opravdu jsem si nikoho nevšiml. Ty vole, nedělej. Vy teda Klaudii vůbec neznáte? Ne, já vlastně neznám žádnou ženu. To božka, víte, to, ta se snad ani nedá počítat. To ne. Ano, to vám teda rozumím, to se fakt nedá. Ta Klaudie je asi důležitá, co? No, hlavně... No postele důležitá, že jo? Je to super třída kus. No. Prosím. No,
je to asi nejpovedenější klonovaná ženská. Tak ta by se ke mně asi nehodila. No, asi ne. Kráska a network, to už tu myslím někdy bylo. A myslím, že to neklaplo. Nehodila. Klaplo. Žádná ženská by se nehodila. Hele, zase si to tak neberte, vím o jedný bezva bachařce. Myslím, že ji určitě poznáte. Tak? To bude prýmá. Tak to bude zatím vše. Bože můj, bože můj. Haló? Policejní stanice, Pankrác u telefonu. Tady radnice města. Pankrác, pan starosta vám blahopřeje k úspěšnému dopadení žháze, ale vaše práce tím bohužel nekončí. No jasně, no. Nám volal jakýsi anonym, že umístil na hradě Kronenburg bombu a že nás všechny včetně klonovací továrny zničí. Že to má něco společného s tím požárem a proto by byl rád, kdybyste se případu ujal vy. To je pro mě čest, opravdu si vážím ocenění. Tak jdem. Zaleďte na formaci, není čas. Koukejte se sebrat a tu bombu zneškodnit. Pan starosta na vás spolehá. Jdem, no tak ježišmarja, to je hmyšený byl asi byl taky. Lidé ve městě už začínají panikařit, tak sebou hoďte, než bude bombu. No, oni panikařili. Ale já... A oni to dají takovým blbečku, vydají tu práci, no to mi řekni. A ještě k tomu, když hoří těm járu, to je double blbec. Budeme pokračovat ve výslechu. Jistě. Tak to bude zatím. Jistě. Haló, tohle není že... No, to už tady bylo. Je. Tak to znamená, že se můžu kouknout. Navštivte výletní místo Klonenburg. Tak, máme mapu. Hasko. Jediné místo na světě, kde osobně potkáte Hitlera, Cezara, Napoleona a další výtečníky naší dějin. Já to chci, pojď tam. Oživlá historie jen na hradě Klonenburg. Pojedem tam, prosím, pojedem tam. Marsia sročně směřují 100 000 turistů. A co vy? Takže městečko Marsias, jo. Tak nic, tady už něco potřebujeme. Za Matějem. Ahoj, Matěji. Ahoj, pan Gráci. Ahoj, pan Gráci. Co mi neseš? Opno. Pochlubuj se s případem. Pochlubuj se s případem. Normálně si představ, Matěji, že mi volali z radnice. Dostali prej anonym, že na Klonenburgu je bomba. To je ale a bomba. Že to všechno vyletí do pověstí. To je bomba. Jsem prej jedinej na světě, kdo tomu může zabránit. Kecáš. Starosta na mě spoléhá a osud města je v mých rukou. To je... Tvůj život visí na vlásku, Matěj. Aha. Ale neměj strach. Já jakože jsem Pankrác, se o to postarám. Nemají nejmenší šanci. Neřádi. Trošku se no. bojím. Toto svěřili tomu pravýmu. Škoda toho Klonenburgu. Je to hezký hrad. Co jsi říkal? Ale ne. taky si říkám. Poslouchej, Matěj. Nějakým nedopatřením jsem nafasoval nenabitou pistoli. No. Řeším případ všude samý zločinec a nebezpečenství a já mám pistoli jen tak na hraní. Ještě si umím poradit i bez ní. Přesto. Nenašla by se tu u tebe nějaká ta patrona? Pankráci, ale aby si z toho neublížil. Jsem snad nějakej malej kluk. No. Jsi viděl, jak jsem s těma lotrama zamával, ne? Já tady to město vyčistím, to bude škouka. No právě. Právě. Zatím děkuju. Jo, a? Tak jdeme. A příručka nebo? Jo nic, nepotřebujeme, jdem tam. Dobrý. Já jsem zase teda příručka k řízení, víte co? Tady jdem, tady mám to zmizel. Teď tam nepojedu, vůbec nevím, jak se taková bomba zneškodí. Zneškodí je bomba. Já jsem jenom slyšel, už mi bylo jasný. Takže, jestli šéf tady není, tohle není, tak jsme už byli v nějakém díle tady. Si pamatuju, jsme se omylem zašli. A tady. To potřebujeme. Zdravím vás, příteli.
Čím mohu sloužit? Jo, dneska mluví. Potřebuju zneškodnit bombu. Můžete mi nějak poradit? Tak to bych tu měl příručku pyrotechnikem snadno a rychle. Dobrý. No, to je přesně to, co hledám. Já vám je dám, ale nejdřív malá hádanka. Dobře poslouchejte. Na poličce knihovny vedle sebe stojí 10 knih. Každá z nich má 100 stran. Knihomol knižní se do nich pustí přímo od první strany první knihy a prožere listy až do té poslední strany poslední knihy. Když prožere i tu, snaží se spočítat, kolik stran prožral celkem. 10 knih. Moment, zkusme to trošku. 10 knih, on musel prožrat včetně toho, ale nemohl přes stovku. Zase berou i listy. Takže nějakých 800. Ne. 1000 to být nemůže. 900 ale taky ne, protože to má dvě strany. Nějakých 800. Jak to funguje? Jo takhle, aha, je to minule. 800. No a 2? Ano, výborně. Výhomol prožil 802 strán. Promyslovka se pozná. Výhomolka je vaše. No, sláva. To hned na poprvé jsem to dal. Já jsem dobrý, já jsem dobrý. Tak to jsem nečekal. To jsem nečekal, jsem si fakt tepnul to číslo způsobem. Tak jdem. Je tu podezřelej klid. Ještě máme čas. Hrad Klonenburg. Klonenburg, když se tady klonuje ty blbečku, blbej debil. Pardon, že jsem zprostej. Století veleváženým panem Viktorem von Bahamas. Zlé jazyky tvrdí, že ke svému jmění přišel nečestnou cestou. Podle dochovaných pramenů je však zřejmé, že svůj ohromný majetek získal výstavbou tunelů. Pan Viktor v roce... Ne, už mě to nebaví. Příkop. No, příkop. Příkop, víš, co to znamená. Šup. Šup, nic jiného mě nenapadá. No, jsem borec, prostě. Nic jiného mě fakt nenapadlo, lidi. To jako, tohle to jako není naučený. To prostě nic jiného nejde. Někde to vázne. Někde to vázne. Tak nůž, nebo sekera? Sekera? Ne. Tak nůž? Ne. Tak tyčka? Ne. Víš to, ale... Je tam nějaký mechanismus. No, co to může být? To je. Tak to ještě zkusíme tady otevřít nějak. Tady otevřít. Šup, příručka, nůž. Tady, jestli koupím? Jo, hezky! Tady máme potvoru. A já proč pořád to nejde otevřít? jsme dobrý. Tak, tak zkusím už nůž. Ne. Tak sekeru. No to je hodně sekeru. Tak větev. Tak bych zkusil ten nůž. Jo, odlepit, aha, nepotřebuji nic. A už to bude fungovat. Jo, hezky. Žádná překážka mě nezastaví. Tak pojď, prohledáme to. Je tu jen taková klika. No, tak mechanismus a klika. Klika, tak zkusíme. Tak jo.
Zdá se, že nepasuje, je nějaká pokroucená. A to je u nás problém? Narovnal jsem tu peku. Pak jo, pak to šlo sekerku narovnat. Tak to se lidi omlalo, to bylo, tak tohle to byl jenom typ. Tak. Zdá se, že pasuje. No zase, že pasuje, tak. Tak, a tímto se s váma loučím, pokud se vám to líbilo, určitě mi dejte like, nebo aspoň napište, jestli tam chcete něco novýho, pokud se vám to nelíbilo, tak co se vám tam nelíbilo. Samozřejmě, pokud byste to sdíleli, byl bych úplně rád, nebo navštívili facebookovou stránku, kde se taky hezky prožijet. Určitě pro sdílení by mě potěšilo, like taky, nějaký ten koment. Ale tak jinak se mějte krásně, krásný zbytek dne nebo večera, podle toho, když se na mě díváte. A těšte se na další díl. Ahoj!